VIP zprávy začnou hezky z ostra, a to adrenalinovou podívanou. Vítám vás, dobrý večer. A míříme do pražských Modřan. Šlo tam totiž tak trošku o život. Neuvěřitelné a nebezpečné kousky tam předváděli jezdci na 6. ročníku závodu ve freestyle motocrossu. O tuhle podívanou jsme vás nemohli ochudit. Planeta opic je zpátky. V pořadí 7. film natočený na toto téma se jmenuje Zrození planety opic. Pomůže vám pochopit, jak se z opic staly největší nepřátelé lidí. A prý to stojí za to. Hokejový nestor, brankář Dominik Hašek i ve svých 46 letech myslí na další návrat na ledovou plochu. Pro příští sezónu se ale naplánoval přestávku v kariéře. Ta ale ani tentokrát zřejmě nebude definitivní. Andrew Fostel, americký astronaut, díky kterému si legendární krteček zaletěl do vesmíru, je v Česku. Jeho manželka Indira má české předky a tak se dohodli, že u nás tráví 2-týdenní dovolenou. Jezdí po památkách a obdivují krásy Čech. Valerie Zavadská se dává na pěveckou dráhu. Herečka a královna českého dabingu naspívala před 4 lety duet s neznámým zpěvákem Hinkem Tomem. A zřejmě se osvědčila, protože jí přišla další nabídka. Teď už VIP zprávy vystřídá komisař Šimansky. Spolu se uvidíme opět zítra. Na viděnou a krásný večer.